Pravděpodobně poslední premiérou, kterou připravilo loutkové studio Kaše a Párek působící při Chebském západočeském divadle, bylo představení pohádky Šípková růženka v úpravě a režii hostujícího Jana Prokeše. Nová hra je určena především předškolním dětem a z tohoto důvodu je její děj opepřen množstvím dalších nadpřirozených bytostí. V pohádce se objevují různé typy loutek od marionet po velmi jednoduché vařečkové a díky tomu by měl být děj pro děti akčnější a přitažlivější. Je to akčnější a zpracování vychází z keltských pohádky, protože jsme se dozvěděli, že Šípková růženka je původně keltská pohádka. Takže jsou tam takovéhle motivy. Potom samozřejmě to bylo přizpůsobené počtu herců, protože je nás jenom pět, takže pro pět herců. Pohádka Šípková růženka je nejspíše posledním představením, které loutkové studio Kaše a Párek připravilo pro západočeské divadlo v Chebu. Od nové sezony by mělo totiž jedno z 10 českých profesionálních loutkových divadel zaniknout. Oficiálně je to poslední představení, ale doufáme, že se nějakým způsobem udržíme dál společně v hromadě. Rádi bychom zůstali v Chebu. Podle představ ředitele divadla Miloše Růžičky by od příští sezony měla být část loutkářského studia přesunuta do plánovaného 18 či 19 členého činoherního souboru. Pohádky by se měly připravovat i nadále, ale pouze jedna velká činoherní za sezonu.